Isha. Jo, hezky. Nice. Smrtonoště volá. Kainův meč bude vždy přitahován k mocným. Porazil si posledního vlastníka meče. Jeho tělo ještě ani nestačilo vychladnout a už k tobě volá smrtonoš. Moc boha svázaná v čepeli čeká, až ji rozpoutáš. Vzít si ho? Odmítnu to, vrátit Kainův meč, vzít si ho. Já se obávám, co to bude mít za následek. Dokážu si představit, že by to mohlo nějakým způsobem ovlivnit naše vztahy se vznešenými elfy. A úplně se mi to nelíbí. Ale je to mise. Teda mise byla obsadit sídlo, nevzít meč. Ne. Ano. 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 I encourage you pomalu. To construct facilities allowing the collection of weight. Ano, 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 ano. Prastarý hraniční kámen. Ano, ano, ano. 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 Opuštěná Kainova svatyně, příjmy neposkornění, příjmy zkusící po bitvě, to je hezké. A tohle. OK. A tohle. OK. A pak tam postavíme tu obranou budovu. Tak. OK, zničená frakce, paráda. Kainův, jo. Schopnosti Kainův meč, to je ten vír, ten byl docela drsnej, dobrý. Jo, tohle určitě. Počkej, tohle máme. Pokud bude jeho vlastní zraněný meč, bude ztracen. Nedá se to nějak toto. Ona nevýhoda je v tom, že vás vidí vlastně na té mapě ostatní. Ty se nějak rozjel tahle frakce. Určitě asi. Tohle stojí málo. A tady ušetříme 200, když počkáme kolo. Proč ne? Dobrý. To nechci. Proč on je? Setting up garrison. Na tohle jsem zvědavej, to se mi líbí, stínoví válečníci. Tu jízdu máme teda pěknou tady. Můžu já? Víte co já? Protože budeme trošku měnit uspořádání. Armády. Takže to bude chtít. My tady zůstaneme, určitě. Dvě kola. Takže vezmeme orla. A sestry. Počkej. Dítě mám? Ne, nemám. Nemám, já jsem vůli, já mám tohle. Ale ne, to potřebuji zbourat. Ne, nepotřebuji, já to můžu postavit jinde vlastně, spíš. Nebo nemůžu? Můžu, ne? Můžu. Kde to vole postavíme? Tady. Ne, nepotřebuju. Tohle. Potřebuju? Nepotřebuju. Tady ne. Ještě nemůžeme. Čaroděje by to chtělo nějakýho. Pak. Dobrý. A já si vše. A co ten poklad? To jsme projeli už. Neprojeli. Jak to, že mi to nenabídlo? Jsem přeskočila si omylem. Snažím se najít poslední příjem financí, jsem nejvíc pracovat. Jo.
To znám. Dobrý. Trošku upgrademe armádu Alleriel. To je vždycky taková chybka, že moje že mé armády zůstávají. A já to potřebuju, já potřebuju prvé trojku vlastně do prkínka, že to tady bouráme. Fuck me. Tohle jsem chtěl postavit. Zkušenost pro orly! Ale to je až třetí kolo. Náklady 20%, to není špatný. Minus 5 veřejný pořádek, za co? Za co? Proč to tady nepíše, to je za tu, není to za tu konfederaci, ne? Tohle chci. Tady jsou čarodí, mák, jasně, tohle potřebujeme. Tak jo. Úplně nevím. To teďka není asi na pořadu dne, tohle se bude hodit, když máme ten pořádek na prd, a jednu z nějakých dalších budov. To ne, to budeme stavět vedle, ale draka? Že by draka? Že bychom postavili draka? A nebo Fénixe. Poskvrnění. $7,000, to nám zase nezbyde příliš mnoho peněz, ale budeme mít draka. Nemá draka on tady někde? Ne, to, tu hlavní budovu, jo, Fénix se má, ale OK, tak to je jasný, tak je to rozhodnutý. Ten vír taky nemůže vířit někde jinde, nebo míň. Aristokrat. Sídlo zajistit vliv. Zajímavé. Tady stavit nebudeme. Tady máme poklady ještě. Dobrá. You must restore order. No jasně, po 200 levnější, paráda. Co ty máš za možnosti? Kliká 8. level. Obrana při boji zblízka se bude hodit asi z tohohle zatím. A tebe nechám zde a uvidíme. No globálně můžeme verbovat všude, ale ten pořádek se mi tady nelíbí. To je furt jedna provincie, ne? On tady si moc neudělám, protože to není hlavně naše, blbá. No to je vlastně rozdělený. A tady.
kožešiny? Mně se vybíjí mobil, musím. No, tak se mě hezky, Ondro. Čau. Co chceme? Co tady chceme? Tady je bonus v rámci kožešin. Máme levnější náklady na verbování chracenských lvů, ale to je asi jedno. To platí celofrakčně, takže... Nějak nic special tady úplně asi jako nevyhledávám. Ale začneme tímhle. Proč ne? Tak, co s tebou, kamaráde? Mně se docela chce tu armádu ještě tak nějak jako zmenšit trošku. Na 4 regimenty. Loternskou námořní stráž možná na 3 regimenty. Že bych mu dal něco jiného. Protector of Alpha. Direct me. Střelecký jezdce úplně jako nechci. Je hodně střelecky zaměřená armáda. Pěchotně, ale nemá nic jiného. 3 regimenty jezdců budou bohatě stačí teda. Faithful servant. Guardian of the Phoenix Crown. Pak uvidíme. Ale nepotřebuje mít teda rozhodně tolik toho. To teda fakt jako ne. Dobrý. Tak jsme na tom časově. Časově jsme na tom, takže dáme ještě jedno kolo a Warhammer pro dnešek zabalíme. To by mohlo tak vystačit na tři díly možná. Dva určitě tři. Možná dva půl. Dáme si pak kratičkou pauzu, nějakých 50 minutek. A mrkneme se na naši kolonii v Rimworldu. Že jo. Bych mohl taky odkliknout. No dobrá. Jak s nima jsme? Docela zhoršující se, to není dobrý. Ta konfederace mi v těch... Musíme mrknout ještě na diplomaci, ta mi tam udělala paseku. Trošku dost. I vres hodně. Velká mocnost. Smlouvy s piráty, ale to... Oni nebudou chtít, no Lotern hlavně, se zhoršuje taky hodně. Budeme muset kompenzovat pomocí vlivu. Máme vlivu 71, Lotern zlepšíme. Ivre zlepšíme. A vás zlepšíme. Tak, jak jsme na tom? Minus 3 na 2. Uvidíme, co to přinese v příštím kole. Jakže nemůžu nic dělat? Můžu stavět ještě přeci. No, nemám moc peněz teda na stavění. Takže jen takové... Lehké. Jo, ne, 2700, já na to nemám teďka, šajt. Minus pět, se srovná. Nemají oni postih jako za konfederaci? Předou všude takový postih. Brány ne, brány jsou v pohodě, ale... Tady tohle je docela na tom blbě. Nedobrý. Bude tohle kolo vše. Mimochodem, jak jste tady? Jsou zde volné jednotky na pojmenování. Driády jsou volný. Kopíníci tady dva jsou volný. Námořní stráž je volná. Lučišníci.
obří orel, stromovci, šípomet a všechno tohle. A jezdci, střelci, jezdečtí. To všechno, tady nic není, to všechno je volné a k pojmenování, takže pokud máte zájem o pojmenování, pište do chatu. Pište do chatu, já vám to pojmenuju, pokud teda už něco nemáte. Což platí pro Marolnauta, Brumbyho, Miu a Luminoda. Konference jsou pro reaktory a vysílají si živě, ten odpočet je pro otevření bran pro všechny. Každopádně platí tak nějak to, co jsem říkal, takže... Hele, asi určitě ne, protože já od 5 mám pak streamy odpoledne a do té doby musím pořešit všechno tady doma, co se týče vaření, uklízení, praní a bla bla bla. A musím natočit videa, takže bohužel jako čas na koukání na nějakou konferenci, kde nám budou slibovat hory doly a pak za půl roku vyjde úplná sragora, to úplně jako se nechce. Takže tady nám hrozí spoura. Jo, to je blbé. To abych tady zůstal. Hambaláda, nazdar Hambalado. Já se jen zeptal. Ale já nevím, to je v pořádku. Já ti jen odpověděl. Nevím. Já ti jenom odpověděl, jak to vidím. Ha. Jo, hned tam jedu. Hned tam jedu, to je za rohem. To půjdeme obsadit. No dobrý, no, ale já tady teda budu muset v tom případě, no nebudu muset, no. Jo, tady jenom plus jedna, to je blbé. Tam, a to tam dělá ta naše oslnivá Alariel. Oh. Tenhle Yoda by tady měl zůstat kvůli spouře. Entering the garrison. Faithful servant. Ta spoura bude, ale on... I second this. On se jí musí postavit. Kolik je? 83 a 18, že jo? Sakryš, to bude příští kolo už. To... Je tady něco za jedno kolo? Ne, všechno je za dvě kola. To je blbý. Jo, a já navíc nemám prachy už ani. Dobré, no. Výborné. No, možná budeme mít prachy tady tímhle s tím. No, ale výborně. Jo. Jo, to je spoura, to je v pořádku. No, není to v pořádku, ale... My máme prachy, že jo? My máme prachy a prachy investujeme sem. Tady postavíme sestry. To máme, tady máme ségry. A to je všechno tak nějak. Asi víc toho dělat nemůžeme. Tady jsem myslel, že to zabral Lotern. A on to zabral... Ivres. Ivres nám to zabral zde. Diplomacii očíhneme. Vztahy se zlepšují. Má zajímavý hlas, takový jiný než ostatní. Burden of the Shadowlands. At your service. When Loic dances, so shall I. Takový divý, jako jiná kvalita toho zvuku. Ulf one's defender. I'm waiting. I'm listening. There is only vengeance. Pet tak nějak jako nesedí ten jeho hlas mezi ty ostatní. Zvláštní. Dobrá. Ty nás nemají rádi. Lotern, s Loternem se nám to zhoršuje. To není dobrý. Uvidíme. A tady nám vznikla spoura. Chaos. Jsem myslel, že by tam mohli vzniknout temní elfové, ale vznikl chaos.
dělá nájezd. Mise byla úspěšná. Okay. Úlomky pokladnice, dobrý, nová mise. Naverbuj počet hrdinů 1. Dobrý, vzpoura, jasně, to víme. Nájezd, jasně, to víme. Vyvinuli jsme technologii. Panáda. Neva. Hele. Welcome. Tady je plus 10 už, jo, dobrý. To už je v pořádku. Pojď pro poklad. To... to ještě nevezme. Ach joj. Co zde? Za 1500 vylepšení knihovník. Hele, achievement knihovník. To je, co jsme se za achievement. Při hře za vznešené elfy vynalezní 10 technologií. Úžasný. Zkušenosti pro loteneckou námořní stráž. Rychlost pro orly. Pro obří orly. Okay. Za 15 vyskoumat tohle. Já se podívám spíš, co můžu stavět a nemůžu stavět. A vypadá to, že asi jako nic. Tady to máme všechno vyupgradeovaný. Tady se čeká na přebytek. Pořádek je taky minus. Bude dnes Rimworld? Ne, dnes je Warhammer. Tak. A s tebou bych mohl jet pokladničit, kamaráde, asi. Co nahoře, na severu nic. Ale na jihu byly nějaký poklady, tady byl poklad, ne, hnedka tady. Tady je poklad. Je takový voprus to objíždět. Tady je 10 000, no ty bláho, tak to jedem. Jedeme tam. Tak. Dobrý, takže stavit nic nebudeme, to znamená, vylepšíme tohle. Tak, čau Roberte, měj se. Tyrion, kam pak nám jdeš? Lysianská věž. Temní elfové skejvení zároveň spustili rituály. Jsme opět po zádu. The great vortex is under attack, my lord. The winds of magic shriek and eddy about it in strange formations, for a mighty ritual is underway in some distant land. The power of the ritual pulls and distorts the vortex, yet there remains a chance to intervene. Find the whereabouts of those that channel the ritual and attack before its completion, my lord. Control of the vortex must not fall into enemy hands. Okay. Kdybychom... Zvětšila se mu armáda. To je docela nemilé. To je ta změna oproti Warhammeru 1, kdy nájezdníci viditelně verbovali. Tady není vidět, jestli se tam dá jet nebo nedá. Nedá si. Dá se jet sem? Ne, musím přes tohle. A ono by to stejně neukázalo. Tady. Jako kdyby šlo jet tudyma, tak by to stejně neukázalo. Protože ten systém je tady tak pitomej. Dobrý, zkusíme to takhle. Se obávám, že... ta armáda... druhá to asi úplně sama nedá. Ale mi tam nedojede a bude mít přirozený ztráty, to je ten problém. Jaký potřebujeme dosah v tom? 50%. Tak. Nejoblíbenější frakce v Total War Warhammer 1 i 2. Ew.
Tak všechny jsou stejný, že jo? Ve Warhammer 2 jsou všechny ty, co byly ve Warhammer 1, takže to je jedno. Takhle, já to mám spíš rozdělený trošku jinak. Já to mám rozdělený na to, jakou frakci mám rád a na tu, za jakou se mi dobře hraje. A rád mám, jak je velice dobře známo, Skaveny. A moc dobře se mi ale za ně nehrálo. Tetor Elas, Tyranok. Ale dobře se mi hrálo třeba za lesní elfy. To jo. Za lesní elfy se mi hrálo docela dobře. Co je tohle? To zranění střelbou, lučišníky, loteranská námořní stráž, to by se mohlo hodit. Bláho, bitevní sedla, útok, tohle to je zbroj. Tohle se mi líbí, takovýhle typ technologií, to mám rád. Skaveni měli strašně blbý technologie. To. A ještě se tady dá postavit tohle, helme se. To, za kolik to je? 3150, na tohle je 3300. Postavíme obě tyhle ty věci, tak a budeme zase bez peněz, ale čekají nás lepší časy, 10 000 zde. 10 000 zde, myslím, že budeme hezky za vodou. Jak to vypadá s diplomací? Už se to zlepšuje. To se hodně zlepšilo. When Lowick dances, how fares your soft southern realm, my kin? Very well. Já bych se docela rád skonfederoval s Loternem, ale to jen tak asi nepůjde. Lotern je příliš silný. My musíme zničit tyhle tři frakce. Pohltit je. To je naše šance, jak zesílit. Jinak to nevidím. Okay. No, takže jakoby nejradši, co se loru týče a taky o to, jak je ta frakce udělaná, navržená a tohle, tak Skaveni. Z hlediska herního vlastně trpaslíci. A trpaslíky mám rád jako takový. Jako frakci, jako takovou. Takže asi ve skutečnosti nejoblíbenější frakce jsou trpaslíci. No, asi jo. Ale to je dost takový, jakože oni jsou OP, no, hodně, jsou moc silní, takže... Co ty tady děláš? Šíš. My máme 15, on má 14, to už nevím, jestli dáváme. Ty už budeš jenom jako posila, kamaráde. Zkusíme se přesunout, počkej. Kam ty se můžeš přesunout? Ježíš, to bude trvat, než se tam dostaneme. Já nechci utočit touhle jednou armádou zase. The time is now. To byla dobrá písnička od Moloko. To vy určitě neznáte. Přemýšlím, jak moc brutální ztráty mi to dá. To se dá asi přežít. A tím to necháme takhle bejt. Tak. Dobrý, pozbíráme poklady. Nice. Veřejný pořádek plus 4, to se hodí. Pojedeme sem prvé. Tak. A druhý pokladník. Ready to serve. Sailing on. Sailing away. Dobrý. Tak, Thor zde, já nevím, jestli tady investovat peníze, když mi to může za chvilku dobít. To je ta otázka. Hele, poklad. Raději to investujeme sem, hle. 7 000, velký archív. Ještě někde můžu něco, kromě brány úplně. Nějak zase nechci zbytečně hrotit teďka. Vypadá to, že ne, takže upgradeujeme tuhle srandu. Hetovi šermíři, A ještě nám to odemkne technologii, to je hezký. Tak jo, zbytek si necháme. Já vím. Ale necháme to být.
Jsem se mohl sakryž podívat na technologii. Ne, že mi to vezmeš, ty parchante. Co ty chceš? Vyhlásit válku, tato frakce ti vyhlásila válku, úžasné. Harganet. Ježibaba Helebron. Dobrá. Lotern se k nám přidal, to je paráda. Lotern by... bychom mohli udělat... My bychom mohli oslabit Lotern natolik, že by pak chtěl jít s náma do konfederace. By byl špatný. To by bylo docela dobrý. Oh, kotek byl zničen. What the hell? We were what? Oni zničili Skellingové. To je nákaza. To je takový... dobrá. Hele, a tady jsme to vyléčili. Tak to je fajn. Počkej. Kde je ta armáda? To je jeden Yoda. On s někým bojoval? Co? Nezmizela ta armáda? What the hell? Guardian of the Phoenix Crown. Alariel the Radiant. We fight for the greater good. Light in the dark. To je nějaký podezřelý tohle. Nevím.